Vracíme se do studia, kde je mým hostem režisér inscenace Per Gint, Pavel Kek. Pane režisére, pojďme teď, my jsme v tom minulém vstupu rozebrali tu hru, pojďme se teď podívat na tu její realizaci. Vy sám říkáte, že co režisér, to jiné pojetí, různé, různé symboly těch postav. Jak jste postupoval při obsazování? A také se chci zeptat, jak jste dospěl od Edvarda Griega, který byl vlastně autorem té původní hudby, k Vladivojně? Hm. Tak abych odpověděl postupně, tak nemůžete dělat péra ginta, pokud si nemyslíte, že máte v souboru péra ginta. Je to něco jako obsazovat Hamleta nebo Richarda III. Prostě vy si musíte říct, jestli vlastně toho představitele té role máte. Ta role je jako neuvěřitelně náročná i na barevnost toho výrazu který je ten herec schopen, ale zároveň i na čistou energii, protože on opravdu táhne jako pět dějství a téměř nesleze z jeviště. Ale já jsem, už můžu to říct, poveřejné nebo před veřejnou generálkou, já jsem Péra Ginta našel, Ostrava je vyhlášená tím, že jsou tu dobří herci, to já vlastně vím jak živa, ale, ale obsazoval jsem Péra Ginta Ivanem Dejmalem a Musím říct, že jsem se nesplet <laughs> a že, že jsem rád, že to Ivan hraje. Hraje to prostě už teď velmi dobře. Takže to k tomu obsazení, kdy opravdu s tím hlavním představitelem jde v ruku v ruce ten interpretační názor. E, občas se dělá Pergint tak, že ten hrdina stárne, to znamená třeba v druhé půlce hraje starší herec. Pro nás bylo z nějakého důvodu zajímavé, že to opravdu ten Ivan obsáhne sám, že jakoby ze stárne i když je mu dál 30, tak hraje vlastně 60 letý chlapa, ale myslím, že to je právě ten půvab toho herectví, že, že, prostě to dokáže. No a mm, samozřejmě tím, že je to dramatická báseň, tak režisér se musí rozhodnout, jaké výrazové prostředky prostě zvolí pro to, aby ten duch té předlohy přenesl a mm, samozřejmě použije scénografii, kostýmy, ale u takhle audiovizuální podívané, jakou by mimo jiné měl být per Gindy důležitá hudba. Takže Vladivojna, je to naše první setkání, já jsem s ní předtím nepracoval, i když její práci vlastně znám, tak jsem byl rád, že ta možnost se tu naskytla a musím říct, že ta to, že jste zmínila Edvarda Gríka, je vlastně vtipné v tom, že i Vladivojna se rozhodla ho jakoby trošku poctít a složila jednu z, nechci říct z ústředních melodií, ale jednu z hlavních motivů, je vlastně taková parafráze na tu nejznámější Solvejžinu píseň, je to trošku parafráze, možná až parodická, ale úžasně to tam pasuje. No a Vladivojna to je chodící studna prostě nápadů. To, to, Uh, ona, by, ona, by, skládala dál a dál a ještě, ještě, ještě měsíc by měla co skládat. Myslím, že jí to Už byste slovilo, neměli dost textu. Ne? Ale ano, ano, A my samozřejmě na druhou stranu, a to zase Vladivojna je natolik profi, že, že to ví, že, že, tam ta hudba nemůže znít pořád. Jo? Ne, nechci jsme z toho dělat operu a nebo, nebo muzikál, to znamená, uh, my dneska vlastně spíš šetříme, kdy už si řekneme, hele, tady už to funguje i bez té hudby, herci už to v sobě obsáhnou. Takže hudby je tam dost, určitě vám u vás zvu i na tu hudební složku, ale, ale zároveň to Musí být v jisté vyváženosti s tím krásným textem. Pana režisére, vy už jste se v té první části zmínil o jakémsi poselství té hry, kterou si každý člověk tak může udělat pro sebe, ale je to o trošku tom najít se v jakémsi nesobectví, v nějaké pospolitosti lidí a podobně. Tak co je pro vás to hlavní autorské poslání? Co chcete, aby si ti diváci odnesli? Hm. Uh, to je hezká otázka, nevím, jestli na ní existuje krátká odpověď. Uh, Dalaj Lama řekl, že zázraky člověk musí vidět doma, že kdo je neuvidí doma, neuvidí ani v Tibetu, že nemá smysl jezdit do Tibetu, pokud nevidíte zázrak v tom, že vám na zahradě roste kvete strom. Uh, o tom je ta hra, že, že on hledá, hledá, až nakonec obloukem dojde k tomu, že to, co celou dobu hledal, už vlastně jednou měl a že to propás, že to ztratil, že ten život nenaplnil, ale jak říkám, pokud, pokud člověk je schopný nějaký retrospektivy, nějaký sebereflexe, tak to něco, ať už je to ten Bůh nebo nějaká jiná síla, nebo jenom sami sobě svědomí, myslím, že je schopen odpuštění. A, a přestože ten pér na konci umírá, usíná, my bychom to nechtěli úplně doříkávat, tak vlastně odchází tam na tu druhou stranu už nějak smířen a v nějakém pokoji. A tak pro mě to poslání je toto, že pokud někdy člověk tu lásku potká, tak by ji měl chytit za pačesy a nepustit ji, protože pravda je, že se vrátit nemusí. Pane režisére, jak jsem se těšila, tak teď už se nemůžu dočkat. Děkuji vám za rozhovor i za inscenaci. Srdečně vás a také děkuji, bylo to příjemné.